Ještě dobrý večer, vážení diváci. Pojďme pokračovat v mých zprávách, které v těch komentovaných. No, ten první komentář se týká Slovenska, prezidentské volby na Slovensku. V sobotu tam měli první kolo prezidentských voleb. Tady upozorňuju, že sobotu, jo, ne v pátek a v sobotu, jako v Česku, ale v sobotu, což by mohla být inspirace pro Českou republiku, pro nás, protože jako volit v pátek a v sobotu je takový jako zvláštní. Jo, ve většině civilizovaných států se volí jeden den. Ale to nechme stranou. Postoupil Ivan Korčok se ziskem zhruba 42%. Druhý byl Petr Pellegrini se ziskem 37%. A ti postupují do druhého kola. Třetí zůstal zhruba ze 12% nebo 1,73%. Myslím, bylo přesné číslo um, Štefan Harabín, což je bývalý předseda nejvyššího soudu, taková velmi kontroverzní a svérázná figura slovenský politický scény. No a teď, co k tomu my můžeme říci? No tak Petr Pellegrini je kultivovaný politik, vypadá dobře, mluví dobře, je mu 48 roku, mluví tak, jak Slováci chtějí slyšet. On je dlouholetým politikem, politický, na politické scéně se pohybuje opravdu 25 let, založil si v posledních letech politickou stranu HLAS. A to bylo po jaksi vraždě Jána Kuciaka a jeho partnerky, a potom politickém zemětřesení, která získala poměrně rychle vysokou podporu, stal se premiérem. Od Roberta Fica se nějak odpoutal, ale pořád jsou si politicky blízcí. To znamená, očekává se, že pokud by vyhrál Petel Pe Pelegrini, no tak, si, tak najdou snadno s Robertem Ficem společnou řeč. Já si to nemyslím a hned vám vysvětlím, proč za chvilku. Druhý kandidát, který postoupil, je Ivan Korčok. Je to dlouholetý diplomat, velmi kultivovaný člověk, politicky, dejme tomu, blízko Zuzaně Čaputové. Liberální, moudrý, světaznalý, jazykově vybavený, výborně vypadající 59-letý politik, Peteru Pelegrini, moje 48. Je v jasné opozici proti Petru Pelegrinimu a Robertu Ficovi. Zcela jasně jo, je, je, k Česku přátelský, respektive přátelský k názorům Petra Fialy, zatímco Petr Pellegrini se vůči Petru, Petru Fialovi velmi ostře distancoval nebo ostře vyjádřil právě na to zrušené, to, to zrušené společné zasedání slovenské a český vlády. U všech kandidátů tam převažuje pořád dokola téma důstojnost slovenská, a samostatnost slovenská, slovenské národní zájmy a tak. My jsme na to zvyklí Češi, že jo? To je prostě 30 let pořád to samé. To jsou prostě stěžejní témata. To jsou ta nadpeněženková témata. My takovéhle téma nemáme. Jo. Česko nemá nadpeněženkové téma. My se bavíme ve volebních kampaních stále o financích, o důchodech, o daních, o tom, jak se máme, o inflaci, o, o, o peněžní zásobě a výši hypoték a tak dále, a sociálních dávkách a, a pořád dokola. My nemáme velké téma, které by sjednotilo Čechy. My jako národ se necítíme ohroženi my jako národ ne, neřešíme otázku, dejme tomu Sudet, jo, nebo něco podobného. Španěle řeší, já nevím, Katalánsko nebo baskicko. Francie řeší zase to, takové nadpeněženkové témata, masivní migraci a, a, a dejme tomu oddělení části společnosti, třeba druhé, třetí generace uh, lidí, kteří přišli z Afriky, jsou francouzskými občany, ale uh, v podstatě separují se od té většinové společnosti a takhle bych mohl pokračovat. Slováci to nadpeněženkové téma mají slovensko, samostatnost slovenska, důstojnost slovenska, vlastní politika. Neu, je to pořád stejné. Od Mečiara je to v zásadě pořád stejné. A teď k těm šancím. Jo. Já samozřejmě netuším, jaký, jak do, dopadne druhý kolo. Ta volební kampaň bude velmi ostrá a bude teď záležet na tom, co udělá Robert Fico a co udělá Štefan Hrabín. Štefan Hrabín je opravdu případ, jo, to je, Zhruba 12%. To je jako o kilometr dál než Tomio Okamura u nás v České republice. Pokud berete Tomia Okamuru jako kontroverzního a dejme tomu nesystémového, tak to jste ještě neslyšeli mluvit Štefana Harabína. Štefan Harabín, co říkal, že jeho první zahraniční cesta by nevedla určitě do Prahy, jak bývá zvykem u slovenského prezidenta nebo premiéra, ale vedla by do Moskvy. Jo, to, to, to stačí. Jo. Takhle nějak, Štefan Harabíno. A těch 12% je ale strašně moc. Jo, to je jako obrovská, obrovský číslo. On hned po volbách řekl, že uznává svoji porážku, ale že nebude nikoho doporučovat. Že to nechá na svých voličích a jestli si to rozmyslí, to uvidíme teda v těch příštích dvou týdnech. Tohle by bohatě stačilo. 5%, o které vyhrál Ivan Korčok, by těch 12% nebo 10% bohatě přebylo. A teď... Co si myslím, že se stane? Jo? Já si myslím, že se stane to, že nakonec prezidentem se stane Ivan Korčok. A to z jednoho důvodu. Jo. Robertu Ficovi by určitě nevyhovoval na Hradě, na Bratislavském Hradě. Ne, na Hradě. Prezident nesídlí na Hradě. Je to v jednom z paláců, jako sídlo, sídlo prezidenta republiky. Slovenský prezident není na Hradě. Český prezident je na Hradě. Do prezidentského paláce. Jestli někoho nechce, podle mého soudu, tak je to Petr Pellegrini. Protože jsou si politicky blízko, protože spolu souzní a mluvili by jedním hlasem. To Robertu Ficovi nemůže vyhovovat. Jo. Robert Fico potřebuje konfrontaci. Robert Fico s prezidentem potřebuje konfrontaci. Podle mého soudu mu stav nebo vztah se Zuzanou Čaputovou maximálně vyhovoval. Jo, pro, pro svoje voliče byl naprosto jednoznačný a jednoznačnou autoritou a jasně čitelný. Čaputová je nepřítel, Robert Fico je náš člověk, ten hájí naše slo, slovenský národní zájmy a tak dále. Pokud by byl na bratislavském prezidentském úřadě, tedy v tom paláci prezidentském, Petr no tak by mluvili stejně a to by... To, to, to by Robertu Ficovi jaksi dělilo přízeň. Jo? On, on nestojí o to, aby hlas Petra Pelegriniho, i když formálně jako prezident by z něj musel vystoupit, ale ta strana bude stále spojována s ním, jako posiloval. To on opravdu nepotřebuje. A se s ním Petr Pellegriny utká ve volbách jako lídr hlasu a Robert Fico jako lí, lídr smeru. Jo? A navíc pro ty, pro ty voliče slovenské, a Ficovo příznivce je ta konfrontace důležitá. Pokud by Ivan Korčok měl tu jasně prozápadní a dejme tomu s Petrem Fialou souznící zahraniční politiku, tak pro Roberta Fica je to jako jednoduché a velmi výhodné e, postavení. Takže osobně si myslím, že Robert Fico Petra Pellegriniho nějak zvlášť výrazně nepodpoří. Jo. Myslím si, že ne. To samé udělá Štefan Harabín. E, nepodpoří. A uh, řekl bych, že Ivan Korčok na to vyzraje jo, a bude prezidentem Slovenské republiky. Helejte, je to můj komentář, protože takhle by to Robertu Ficovi vyhovovalo. A skoro bych řekl, že není nikdo vlivnější na Slovensku, na Slovensku než je Robert Fico. Takže to, co bude chtít Robert Fico, to se stane. Jestli nakonec udělá nějakou dohodu s Petrem Pelegrinem, to nevíme a může se stát. Ale osobně o tom dost pochybuji. A teď další komentář. Já bych ho nazval z, z mrtvých stání komunistů. Jo? Já jsem z toho trochu nešťastný. Já jsem komentoval už v roce 21 po volbách na podzim, že za jedno z velkých vítězství těch voleb považuji jako vymření komunistů. Jo. Já jsem to považoval jako za v podstatě přirozenou věc, že jim nestoupají příznivci a ti staří lidé, a teď jako takhle, Uh, už to bylo, už je to více než 30 let po revoluci, to znamená, dejme tomu, padesátníci, kteří byli kariérní komunisti a na vrcholu z těch nomenklaturních sil, no tak jsou osmdesátníci, tak postupně odcházejí a noví nepřibývají. A říkal jsem, tím jsou ukončeny debaty, jestli se má komunistická strana zakázat nebo nemá a tak. A ono se to vyřešilo samo. A já jsem se hrozně mílil, protože se to nevyřešilo samo. Kateřina Konečná, která se stala předsedkyní komunistů, po té, co tedy Vojtěch Filip jako neuspěl v parlamentních volbách, tak to vzala europoslankyně Konečná. A bohužel to vzala dobře. Jo. Oni teď dali dohromady jako takovou takový uskupení, který, který se nazývá Stačilo. Jo. A tam se snaží integrovat ty malinkatý různé levicové politické strany, ale hegemonem jsou tam ty komunisti a taky tam dát různý nezávislý kandidáty. Jo. A když se na to koukám, podívejte se na, to, na ty stránky, jo, na to Stačilo. No tak působí poměrně moderně, jo. To si přiznejme. Kateřina Konečná je pohledná, je velmi energická, ve srovnání s těmi představami o komunistech, jako vybočuje mladá, umí dobře hovořit, je velmi jako důrazná jo, a umí se prosadit to proti těm šedivým nomenklaturním kádrům jako, jako, je opravdu velký rozdíl. Ty lídřité ty kandidátky, toho stačilo třeba pan Dostál, jo, známý kritik těch protikovidových opatření, jsou tam advokáti, lékaři, tak vypadají poměrně svěže. Jo. A tomu je odpovídají ty výsledky. Teď v Ipsosu, což je teda agentura na výzkum veřejného mínění, dostáli 7%. Což asi může být trochu přepálný, ale potvrzuje to to, že se budou pohybovat okolo volitelnosti. Jo. A možná v tom roce, který teď následuje, nás ještě můžou překvapit. Jo. Kateřina Konečná si jde pro poslanecký mandát. Ona si teď dojde určitě do, pro europoslanecký mandát. A jde si pro poslanecký mandát. To, tenhle ten projekt stačilo. Bohužel si myslím, že je docela nadějný, to no, bohužel, protože já bych byl rád, kdyby ty komunisti už jako zmizeli. A navíc, jo, mimořádně vyhovuje Andrej Babišovi. A teď dvě věci. Jedno je srovnání uh, s ČSSD a druhý je, uh, proč vlastně komunisti vypadli a kde brát ty hlasy. Jo. ČSSD, teď se to jmenuje so SOCDEM, který je vedený panem Šmardou, tak jako působí oproti komunistům jako strašně komunisticky. Jo. Vemte si, že oni mají volebního lídra Lubomíra Zaorálka teď do těch eurovoleb, což čtyři, který mu je skoro 70 roku, jo, jemu 69. Působí prostě jako starý nomenklaturní kádr jo, a na, moderního na, na něm jako není vůbec nic. Jo. To, že se vzdali značky ČSSD a udělali z toho SOCDEM, to já považuji spíš za blbost, jo. To ČSSD tradičně jako značka mělo nějaký, jako ta sociální demokracie prostě měla nějaký jistý voliče, nebylo jich moc, ale prostě to, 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 to já nevím, jako když řeknete čokoláda, tak vás napadne milka, jo. Ta, ta značka ČSSD sebou nesla určitě tý voličský jádro bez ohledu na to, kdo je zrovna předsedou a co je napsáno v tom volebním programu. Jo. Jako prostě nějaký sociální jistoty, instinktivní jako volba. Jo. Tím, že Oni z toho udělali SOCD a ČSSD si vzal paroubek s Wolfovou a udělali to z toho nějakou ČSSD suverenity, nebo jak se jmenuje. U, udělalo akorát bordel jo, v té sociální demokracii, nic jiného, jenom guláš. Prostě ty lidi, kteří úplně tu politiku nesledují, se v tom podle mě nevyznají, moc to jako nechápou, proč se to stalo. A bohužel, to stačilo Kateřiny Koneční, vypadá daleko moderněji než sociální demokracie nebo šmardovo sociální demokracie. Jo. Takže ten potenciál tady mají. A ještě k tomu, jako výrazně to vyhovuje Andrej Babišovi. Jo. Výrazně. No samozřejmě, že ano, protože on už s komunistama vládnul a netají se tím, Andrej Babiš se netají tím, že by rád sestavil jednobarevnou vládu. Což mu může výjít, jo. Protože už jednou to takhle udělal. Jo. Komunisti stáli v pozadí, nebyli ve vládě, ale podporovali ji. To znamená, pokud by Andrej Babiš s komunistama dal dohromady sto jedničku, no tak logicky to může dopadnout tak, jako minule. Bude vládnout sám, tentokrát už bez socanů, protože, jak jsem řekl, Šmarda to vede opravdu do pytle, tu, tu, tu sociální demokracii. Záci volebního lídra, prostě 70. Týho člověka je. A, a, a současně chtít zasáhnout mladší voliče, mi přijde jako prostě úplná debilita, ale, ale budíš je to jejich rozhodnutí. A zpátky k tomu, ono by jim to mohlo vyjít, jo. pokud dají komouši s uh, Babišem 101, no tak to může dopadnout tak, že bude menšinová Babišovo vláda, kterou budou jako zezadu krýt komunisti, což si myslím, že je jako sen Andreje Babiše a, ta, a a proto proti těm komunistům teď opravdu nepůjde. Jo. Já si osobně domnívám, že on naopak řekne, to jsou levičáci, my s nimi jako hovoříme, my s nimi jednáme, stačilo je uskupení, který v názvu nemá komunistická strana, takže teoreticky za to není tak toxický. A to stačilo, respektive Kateřina Konečná můžou luxovat tu levou stranu politického spektra. Zatímco Babiš se soustředí na přísahu a ty starý socany a taky se soustředí na starosty a ostatní. A jestli už jsou spolu domluvený s Konečnou, to nevím, ale je to možný. A ten druhý bod, který jsem chtěl říct, je, že ty minulý volby nevyhrálo jako spolu koalice starostů a pirátů, protože byli tak dobrý. To není pravda. Volební výsledky spolu byly asi 27,6%, což není nic moc. Uh, Babi za nima zaostala si o čtyři desetiny procenta, takže stačilo málo a mohl se vládu samozřejmě on. otázka, jestli by se mu to povedlo, ale to, to nevíme, to už je jedno, to prostě, to už, to už bylo, co bylo, to bylo. Ale ty volby, uh, uh, rozhodli, ne vyhráli, ty volby rozhodli voliči, který volili ty malé strany. Protože tam propadlo 20% jako hlasů. Jo. To je strašlivý číslo. 20% hlasů v minulých volbách propadlo. Zatímco vítěz voleb získal 27. Jo. Andrej Babiš a komunisti se teď jako správně soustředili na to, aby se to nestalo. To znamená, pustili se do těch malých stran, které prostě propadly. A obávám se, že tohleto, ten ta bitva o voliče těch malých stran má zatím. Jo, a je rok a něco do voleb. Dva vítěze, jo, komunisty, s tím stačilo. A Andreje Babiše. <těk>